Drazí bratři a sestry a všichni lidé dobré vůle. Pouštní obcové mluvili o tom, že pták, ať je k bydělku přivázaný širokým provazem, anebo jenom droboučkou nitkou, tak zůstává přivázán, připoután, zůstává nesvobodný, dokud ten provaz nebo nitku nepřetrhne. A je úplně jedno, jestli je ta nitka z konopí a nebo z hedvábí. To je dobré si uvědomovat, když přemýšlíme o textu dnešního Evangelia. První člověk přikází za Kristem a říká mu, půjdu za tebou všude, kam půjdeš. Ježíš mu však odpověděl, lišky mají doupata a nebeští ptá si hnízda, ale syn člověka nemá, kam by hlavu položil. Jinými slovy, na co Kristus naráží, říká, ty ubohý člověče, ty jsi připoután k něčemu a ani si to neuvědomuješ. Protože si ani neskoušel dostat se dál, pokročit. Tak ani nevidíš ten provaz, nevidíš to lano, které tě připoutává k věcem tohoto světa. Ty si myslíš, že mě můžeš následovat, ale není v to tvých, v tvých silách. Představuješ si, že následování mě Ti přinese prospěch a prosperitu, ale nejsi schopen snést ty podmínky, do kterých by tě to uvrhlo. Jsi podobný tomu člověku, který začíná stavět dům, stavět věž, ale nespočítal si, jestli mu to vyjde, ten materiál, anebo zůstane stát na půl cesty. On ho Kristus neodmítá kvůli tomu, že by se mu Nelíbil. Kristus ho odmídá kvůli tomu, že chce pro něj dobro. Dokáže číst v jeho srdci a tam vidí velmi dobře, že jeho touha ho následovat může být skutečná. A přeci vychází také z představy, že je svobodný. A ta jeho představa se zakládá na tom, že ještě neskusil skutečně následovat Krista. Ještě neskusil skutečně se. Utrhnout z toho vězení, ve kterém je, jinak by věděl velmi dobře, že je svázán, že není svobodný k následování. Často se nám to také může stát, že si ani neuvědomujeme, jak tlusté jsou mříže našeho vězení, že si ani neuvědomujeme temnotu naší skutečnosti, protože neskoušíme být lepší neaspirujeme dostatečně vysoko. Jsme spokojeni s tím, jak žijeme, že se vyvarováváme těžkých hříchů, ale teprve až když toužíme po svatosti a děláme konkrétní kroky k tomu, aby jsme ji dosáhli, tak si uvědomujeme, jak hluboká je ta kopka, do které jsme byli uvrženi. A druhý mu říká, když ho Kristus vyzval, pojď za mnou, Pane, dovol bych, abych napřed šel pochovat svého otce. Tím se komentátoři docela shodují. Neříká, zemřel mi otec a rád bych mu vystvojil pohřeb. Tím říká, dost možná mému otci je 50 let a je při plném zdraví. Ale já potřebuji zůstat v mém domově, dokud nezemře, abych po něm děděl, protože kdo ví, komu by přiz to dědictví za 20 let, až otec umře, připadlo, když já budu mimo domov. Musím počkat na to, až můj otec zemře, získám dědictví a pak tě budu moci následovat. Jak často nás touha po majetku a touha po zabezpečení oddaluje od Krista. Jak nám zabraňuje následovat Ježíše s jakou lehkostí způsobuje touha po zajištění v tomto světě. To, že se ocitáme na půli cesty, v tom nejméně šťastném stavu, kdy ani nejsme schopni následovat Krista plně a zároveň naše hříchy nejsou tak veliké, abychom si mohli uvědomit velikost Boží lásky, abychom se mohli obrátit a milovat Boha způsobem, kterým si zaslouží. Půjdu za tebou, pane, jen mi dovol, abych se napřed rozloučil doma s rodinou, říká třetí. A Ježíš mu odpověděl, žádný, kdo položí ruku na pluh a ohlíží se za sebe, není způsobilý pro boží království a nám Kristova slova přijdou velmi tvrdá. Teď se jedná o rodinu, vždyť se chtěl rozloučit se svojí matkou a se svým otcem. Ano, a ne. Rozloučit se s rodinou neznamenalo dát jim polibek na rozloučenou s největší pravděpodobností v tomto případě, ale znamenalo promluvit s nimi. Říci jim o tom. Nechat je, ať se mě snaží přesvědčit, že tenhle ten způsob života, který přede mě staví Kristus, není ten správný. A možná se jimi nechat přesvědčit. Možná Zvážit toto svoje bláhové rozhodnutí a odmítnout Krista, proto abych mohl žít způsobem života, který je obvyklejší, normálnější, bezproblémovější. Není to zas tak podivné a není to zas tak neobvyklé, jak by se nám mohlo zdát. Rozhodnutí pro Krista, které nám způsobí problémy v rodinách. Jenom v tom ročníku konviktu a v ročníku semináře, kde jsem byl já, dobrá polovička seminaristů byla v rodině na tom tak, že rodiče nebyly přímo fanoušky cesty, které si vybrali. A někteří dokonce byli prakticky vyděděni svými rodiči, že se rozhodli dát na cestu kněžství a následovat Krista radikálně. A nemusíme jít zrovna do semináře. Stačí nahlédnout mezi ty, kteří přijímají křest v dospělosti. Jak často to způsobuje konflikt, jak velmi často jsou rodiče mladích, mladých lidí zklamáni, že se jim nepodařilo uchránit je těch středověkých a pohádkových výmyslů, kterými je církev nakrmila. Jak velké zklamání. Je to, jak velké selhání svoje vidí v tom, že jejich děti našly víru v Krista. A velmi často to způsobí nemalé problémy těm, kteří se chtějí nechat pokřtít. Musí se pak rozhodnout mezi následováním Krista a mezi klidem v rodině, mezi rodinou samotnou. Protože mnohdy jsou obrovské ty bariéry, které staví ne Kristus sám, ale ty, kteří Krista nenávidí, anebo ty, kteří Krista neznají. Gilbert K. Chesterton v jedné své knize Liturgie a život představuje takové podobenství o strážci majáku, který dostal palivo dostatek oleje na to, aby ten maják mohl udržovat v provozu a svítit celý měsíc. A jednoho dne za ním přišla žena, která ho požádala o nějaký olej pro svoje děti, aby se ohřáli, aby jim nebyla zima. A další den přišel farmář, který prosil o trošku oleje, aby jeho syn mohl studovat i v noci. A další lidé se trousili a přicházeli a strážce u shledával jejich požadavky správnými, legitimními, oprávněnými. A na konci měsíce mu nezbylo, aby svítil majákem a byl výstrahou pro kolem plující lodě. A tak tři z nich ztroskotali a mnoho desítek lidí zemřelo. A tento strážce majáku byl odsouzen za své chování, přestože k tomu vedla měkost jeho srdce. On dostal úkol, který měl splnit a nesplnil ho. Nesplnil svoje povinnosti. A tento příběh nám vypráví o tom, že velmi často se nerozhodujeme mezi dobrým a špatným, ale mezi dobrým a lepším. A jak nesnadné je vybrat si lepší ve prospěch před tím, co je dobré. A přeci to musíme dokázat. K tomu nás vyzývá Kristus, abychom si dokázali vybrat to, co je lepší, abychom dokázali následovat Jeho. Jakkoliv mnohé věci tohoto světa jsou dobré, vždy jsou stvořené Bohem. Dokud se nenaučíme opouštět věci dobré pro věci lepší, nebudeme schopni následovat Krista. Nebudeme ho hodni. Ale věřte mi, když vám říkám bratři a sestry a všichni lidé dobré vůle, protože to neříkám já, ale sám náš pán a spasitel, že cokoliv byste pro něho opustili, on vám to mnohonásobně vynahradí. Pokoj Kristův, ať zůstává vždycky s vámi.